Vážení a milí potenciální čtenáři knihy Co nás učí nádory? Paralely v chování buněk a lidí. Obvykle, když se řekne nádor, rakovina, tak to první, co nás napadne, je ta nemoc. Nejedná se ovšem o jednu nemoc, ale vlastně o skupinu mnoha a velmi různorodých onemocnění, která ovšem mají společnou podstatu. A tu velmi dobře vystihuje současný koncept biologie nádoru, který se nazývá typické znaky nádoru. Ten koncept popisuje 11 vlastností, kterými se nádorové buňky a nádorové tkáně liší od buněk a tkání zdravých. Patří k nim například deregulace buněčného dělení, poruchy mechanismů buněčné smrti, schopnost tvořit metastázy, schopnost vyhnout se dohledu imunitního systému. Když projdeme těchto 11 vlastností a pochopíme, jak vznikají, tak získáme obraz lidského těla a obecně mnohobuněčného organismu jako velmi komplexního systému, který je tvořen mnoha buňkami, v případě lidského těla mnoha biliony buněk, buněk, které jsou do značné míry autonomní, ale velmi intenzivně interagují, komunikují a spolupracují. Nádor potom můžeme vnímat jako výsledek opuštění spolupráce a porušování základních pravidel spolupráce. No a pak se nabízí otázka, jestli naše poznatky o pravidlech spolupráce, o důsledcích jejich porušování se mohou uplatnit i v jiných systémech, v jiných komplexních živých systémech, včetně lidské společnosti. No a tak je tato kniha tvořena vlastně dvěma liniemi povídání. Ta jedna linie poskytuje poměrně detailní pohled současné biologie na podstatu vzniku a vývoje nádorů a klade si otázky, kde se nádory berou, proč vůbec vznikají, zda jsou nevyhnutelné. Zatímco druhá linie toho povídání hledá paralely buněčné spolupráce v lidské společnosti a klade si otázky, jestli my lidé, podobně jako nádorové buňky, ta pravidla spolupráce nebezpečně a sebedestruktivně neporušujeme. Celá kniha je doplněna téměř 50 barevnými obrázky, které by měly usnadnit pochopení jevů, které ta kniha nabízí. A všechny ty obrázky jsou dílem paní doktorky Jany Koptíkové, stejně jako grafická podoba knihy, včetně grafického odlišení těch dvou linií povídání, které knihu tvoří. A pokud se ptáte, co nás učí nádory, tak bych odpověděla, učí nás, jak spolupracovat, jak přežít, jak dobře žít. A tak se s vámi těším na setkání na stránkách této knihy.